Zdar děcka, my jsme tady v Brně, je 30. dubna, jsme tady všichni moravští patrioti a dneska je special den. Ondra nám vysvětlí, proč právě dnes se malují na silnice nápisy. Tak to byl zvyk vždycky z 30. dubna na 1. května malovat nápisy, které jsou anonymní, ale které říkají pravdu. To, co se normálně neříká běžně. Co my tam teda napíšeme? No, my chceme pomoci tomuto státu, protože teď je ta koronavirová krize a ten rozpočet má velikánskou díru, tak mu ušetříme peníze a sami na své náklady namalujeme hraniční čáru mezi Moravou a Čechama. Já si myslím, že je opravdu důležité, aby lidi věděli, kde ta hranice je, protože velmi často slyšíte z médií, že nám říkají tady u nás v Čechách, v Brně, ve Vyškově, v Olomouci. To je samozřejmě absurdní, takže my takto pomůžeme té osvětě. Borci, jste ready? Ready. Jdeme na to, akce Hranice. Dámy a pánové, sjeli jsme z dálnice, tohle je krásné město Žďár nad Sázavou. Právě jsme vyjeli z města a jedeme tady k Pilské nádrži, což je velice pěkné místo na rekreaci. Je tady zóna volnočasová, je tam beach volejbal, disc golf, no a tam jedeme jako na první místo. Město Žďár nad Sázavou má kolem sebe dvě cesty, které vedou z Moravy do Čech, tedy dvě hlavní cesty, dvě silnice první kategorie. A tam jsme tady napsali nápisy Morava a Čechy. A pojďme se teďka podívat, jak jde ten nápis přečíst za jízdy. Je to tam! Tak, náš tým měl za úkol dva nápisy kolem města Žďár nad Sázavou, ale stihli jsme to, co říká Žirko, celkem rychle. Jo, no, výborně. Bylo to dobrý. No. A teď jsme to vytřeli do sucha, takže nápis se dal přejet, vůbec se nerozmazával, podřečitelný. No, každopádně říkáme si, dáme ještě takový bonus a líbí se nám jedna cesta, která vede Spolné směrem. A jaká je situace na Dačicku? Podařilo se? Jak jste na tom vy? Tak my máme hotovo teďka, člověče, měli jsme čas, kolik jsme chtěli. My jsme zvládli Žďár nad Sázavou, máme teďka dva nápisy za sebou a říkáme si, hecnem to, dáme ještě jeden od Polné směrem na Měřín, to je taková, sice ne státní, ale je to taková hlavní cesta, takže myslím si, že tam to bude taky dobrý. Tady jsme na méně frekventované cestě. Máme teda čas, nejezdí auta a můžeme opravdu precizně natřít ten nápis. A myslím si, že tady by to mohlo nějakou dobu vydržet. No. Pokud to ovšem nějaký nadřízený státní orgán nepřemaže a neřekne, že vlastně musíme zapomenout, kde je hranice Morava-Čechy. Protože fakticky tato hranice neexistuje. Dokonce i na internetu je popsána jako historická hranice. Každopádně Čechy a Morava vždycky měly hranici. Je to prostě tisíc let a je to malinká kapka tady, v tom, co můžeme, ale jak říkal v autě, ve Skotsku před 50 lety neměli nic. My dneska máme pouze hranici napsanou na cestě, ale možná naše děti budou žít v moravské zemi, budou mít vlastní samosprávu, o které se bude rozhodovat tam, kde se rozhodovalo vždycky, to znamená v Moravském zemském sněmu, v Brně na Joštové, krásná historická budova. Dneska už jsou tak unavené. Zatím, čau, going out.